Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska se zaměříme na Airsoft zbraň. Airsoft zbraň, myslím Airsoft brokovnici. Hned jak jsem tohle vyslovil, tak si myslím, že si všichni řeknou Airsoft brokovnice. Ježíš, kuličky se prásknou a nic víc. Strašně trapný. Tahle, tak je to brokovnice Remington mé 870. A je mi 10. Dostal jsem jí k nároskám. A prostě nedá se to nějak vyslovit. Je super, střílí super, myslel jsem, že to bude mít i větší rozptýlení, střílí 3 kuličky najednou a je to úplně prostřelí prostě karton a super, no. No a zaměříme se na to, že bych vám ji doporučil a když jsem se koukal na Airsoft Guns dlouhé i krátké zbraně, na tom jsem to kupoval, tak jsem tam napřed si myslel, že jenom malou Tokyo Marujku a pak jsem si vybral k tomuhle prostě a tohle a to a měl jsem strašně strach, protože tam bylo napsáno, že délka té zbraně je 630 mm. No a já jsem si řekl, ježiš, to budu držet jak snajperku, ne? A je to teda bez pažby, dá se k tomu přikoupit pažba, je tam takový to klasický to. A je fakt super, doporučuji a úplně se drží, jako jsem 9letý kluk a úplně super se mi drží. Jako. Takže fakt ji doporučuji. A jenom teď, abyste mi věřili, že ji fakt mám, tak vám ji na chvilku ukážu, no. Hele, teď se vám moc omlouvám, protože já ty nádoski ještě neměl. A ona je tady. Tady v té bedně je takhle. Tady v té. Tady v té, hele, sorry, já se vám moc omlouvám, já myslím, že je tady. A jenom je tam napsáno Airsoft Remington, tak nic. Tak hele, omlouvám se vám, jestli nevěříte, tak napište do komentářů a já se pokusím dát na YouTubeku ještě fotku. Jo. Takže z mýho kanálu byl bych rád, kdybyste dali lajka a prostě vám tuhle pistol doporučuji. No a nic víc nějak, hele, sorry, fakt střílení vám neukážu, ale když se koukáte na video na YouTubeku z té zbraně, tak se bojíte, že si nemůžete koupit, že je to trapas, ale střílí suprově. Prostě je tam brok, do toho broku ten naplníte rychlo nabíječem na asi 12 kuliček se tam vejde. No, to dáte dovnitř a střílíte prostě. Hele, strašně blbě se to nabíjí, protože to musím zapřít o sebe, a tam ještě prostě vynadá, že jak mířím a to, no. Můj táta je takový. Ale jinak, tak to už asi sorry, ale budu končit tohle video. Tak doufám, že jsem třeba poradil milovníkům zbraní a jestli budete chtít ještě něco, tak napište do komentářů. Ano, každopádně děkuju, že jste se dívali a jestli dáte hodně lajků, jestli dáte přes 100 lajků, přes 50 lajků, tak přes 45 lajků, přes 45 lajků, tak udělám další video. Ale poraďte mi na co, protože já už jsem teď nevěděl vůbec. Celý den jsem dneska přemýšlel, co budu dělat, tak mi napadlo nakonec tohle, ale jsem blbej, no. Hele, jenom, abyste si nemysleli, že jsem nějaký čurák, prostě, který dělá první video, tak ne. Já už jsem dělal 3 videa, ale já tam mám vždycky na těch videích hrozný hlas, ale nemyslete si. Já tam mám fakt dobrý, jako jedno video jsem natáčel s Ondrou, to zrovna mi na to YouTubeko nešlo, to mě štve, kde zrovna to natáčel Ondra třeba
A protože všechny ty videa jmenujou hrajem s Ondrou GTA 5. No a já jsem tohle video neměl napřed připravený vůbec. Takže napřed jsem myslel, že budu dělat video na, jestli znáte hru, parkourovou hru Tetran, píše se to Tetrun. No, to je taková parkourová hra, nová, máš tam tričko tady prostě, no, a skáčeš tam takový parkour, jakoby, že se ti tam furt zvedají patra. Mami? Ne, to nic. V mém pokoji je to takový strašně strašidelný. Teď sorry. Ale no, nebudu to okecávat, doufám, že prostě napište všechno, dotazy a pište to, ale jak jsem řekl, no. Já vím, zdá se vám to trapný, mě taky, ale hele, já vám řeknu, já mám sluchátka jen tak, abych vypadal dobře. Takže já nosím brejle na počítač, na telefon, na televizi, na čtení a ve škole. No a v těch vypadám hodně líp, to mi řeknou všichni, protože já takhle vypadám jak pěkný dement. Prej. Jsem slyšel i od kámošů to a já vím, že tohle vás nezajímá. Tak tímto končím tohle video, doufám, že se vám to líbilo a příště zase čau.